Tenhle balíček Nelly dostal. Já jsem tenhle balíček dostal. Říkají rodiče, že byl přitom. No a byl tam Viktor. Už jsme usundali. Jo. Co tam je? Schválně. Tohle balíčku se roztáhl. Co to je? Počkej. Koukej. Tohle mi objednal. To jsem si objednal. A víš, co tam je vůbec? Si objednal. Takhle. Vidíš, to rozpaluju. Co to může být? Co to může být? Co to může být? Takhle, tak. Yes. Vidíte? Salto. Nevím. Jo, nevím. 5.5.0. To nevím kolik. Je. What the... A koukej, co to je? Hustý. Že jo. Chtěla jsi by to, že jo. Já vím, jaký to je. A teď si to dám na výstavu. A i lidičky, ahoj. Ahoj lidičky a Nelly. Jsem to trošku jenom stopla. Čau.